Dobrý, nech to tam dám do nepovedený. Takže my vás tady zdravíme od dnešního videa. V dnešním videu tady máme prvního hosta, kterým je... Můj brácha. Tonda, Antoine, říkáme mu různě prostě. Čau Tondo. A tady je. Tak Tondo, pověz nám, co děláš ve volném čase. Sportuješ nějak? Fotbal. Jo, jak často, kdy jsi byl naposledy trénovat? Týden zpátky. Jak často trénuješ? Jo, přesně. Někdy se půjdu zaběhat. Jo. A co jinak děláš? Jak často? Neříkám, neřekl jsem, co děláš. Jak často trénuješ? Nebo vyvíjíš nějakou fyzickou aktivitu kromě toho? Jak často trénuješ týdně? Kromě toho, že se zvedneš, aby se šel vychcat nebo pro jídlo. Jak často vyvíjíš nějakou fyzickou aktivitu? 2x, 3x týdně? Jo, fakt? A co jinak děláš celý den? Tak pokud nemám co dělat, tak mám školu, tak jdu na počítač. Hraješ na počítači, jo? Celý den, jo? Ne. Jo, celý den. Jo, fakt? Celý den. Takže celý den hraješ na kompu, jo? Jo. OK. A stravuješ se nějak jako zdravě, nebo? Když jo, tak jo. A co máš nejvíc za jídlo? Já můžu být upřímně, to je uprdele, třeba mám rád kebab, jo? Já taky. To je zdravý, jo. Já neříkám, že To je moje, říkal jsem, jaký máš nejradši jídlo, ne nejradši zdravý jídlo. Prostě jaký máš nejradši jídlo. Třeba pizzu. Pizzu, jo? Třeba pizzu. A máš rád mekáč? Jo. A tady můžete vidět typický příklad neatleta. Přesně. A dneska v dnešním videu jsme se rozhodli, že Tondu naučíme základní atletické disciplíny. Jdeme na to. Jak pánci jsme tady. Jak pánko. Jak pánec. Kámo, teďko následuje rozkus, jo? To, jak víš, tak je základ takový atletické rozcvičení. Jo, dáme to... 5 minut stačí, klus. To je v pohodě, to jsou cca 2 kolečka. Dáme 2 kolečka. Jaký běháš tempo, jestli víš? Nějakých 6:30. Tak dáme 5:30. Prostě se drž u mě, jo? Tak jdem. Jenom jedno, jo. To má dobrý tempo, kámo. Kámo, jako hodně velký respekt, protože Tonda zabil fakt mega dobrý tempo. Sice už jako poprvé jsi asi říkal, že už nemůže. Pojď se mnou ještě takový jedno rychlejší kolečko. A na 200 už dejchal, kdyby měl za chvilku mít zástavu. Takže Tondo, drž. A my ti ukážeme, jakým tempem se to máme. Yes. To znamená, že Tonda si vedl dobře v rozkusu. Vedl si dobře. Kdyby to bylo na body, dal bych mu 8. 8 z 10. 8 z 10 pro Tondu. Tak právě teď se chystá náš neatlet na abecedu, ve který ho budu doprovázet já, že jo, samozřejmě, protože jsem prostě dobrý. A dávám sem nějaký záběry z toho, jak mu to jde, potažmo nejde. A potom ho zase na konci ohodnotíme. Dobrý den. Takže první je jako nízký, jo, to je takto. Tondo, jsi překloněný, musíš být narovnaný. Takhle. Jako když běháš, ale prostě dáš. A pokračuj. Až potom tu modrou čáru. Tak to první. Tady. To druhý je To neumím. nesplněn. Jdem na polo vysoký, to má stejný princip. Jo, jenom zvedáš nohy trošku víc. To prostě jako když běháš, jo? Tohle je... No vidíš, že ti jde. A trošku víc fakt penčnějš. Pojď jako víc rychle. Víc rychle. Jo. Jo, to je aspoň. Dal bych mu 8 z 10.
Zatím kámo má 6 z 10. Celkově 4 z 10. Takže to první fakt mega posral. Tak je vysoký, to je úplně to samé, než úplně nejvíc. Dělej. Jo. Kámo, a proč nejdeš se mnou až do konce? Protože on tě učí. Jo, já jsem mistr a ty jsi ještě jako vymučil. Já půjdu na rovinky. Jo. No ještě rovinky. Ty jsi říkal, že to nezvládneš, Rosičko. Teď je zatím zákopy, to znáš mezi škol. No, ruce bych vždycky narovnat. No. V rámci možností. 8 z 10 za tenhle cvik. Jo. Tak si sundej. Mě skáče péro a taky to tady nikomu neoznamu. Další je frekvenční předkop. Jo, to je. Teď ty. Co, no přesně, ještě rychlejš. Ještě. Kámo to dal dobře náhodou, to má 9 z 10. Jo. Teď je, Dlouhý předkop. to mluvím to jakoby... A nebo to můžeš znát pod pojmem nůžky. No. Tak ještě dál. 6 z 10. Yes. Nejsou kankány. Kankány. To miluju, kámo. Mám jít já? Co je kankán? Zvedni šou, jo, já. A prostě půjdeš a... A ťukni na zemi. Jo. A nohy co nevíš. Já to neumím. A nedávej tak do strany. Kámo, ty dělej jenom tohle. Zvedej nohy a posouvej se trochu. No, řekněme. Minimálně 4 z 10, vole. 2 z 10. No, 4 z 10. 3. 3. Opravdu si. Teď je poskočný, to musím 100% dneska. 100%. Budeš ho skákat na obou nohou, akorát prostě jenom zvedneš levou. Na zem oběma, jakože jdeš a... To je v pohodě. Jak budeš ve vzduchu, tak dej nohy vedle sebe. 4. 5. 4. 4 z 10. Teď je jelení skok. Skáčeš co nejdál. A mě neupadáš na zemi, on se odráží. A odrážíš se z celého chodidla. To bych dal 6, protože ty stavuje takhle, a ne takhle. To dělal takhle. No, ale má to být takhle, a ne takhle. Byl slabě otevřený. Teďko lifting. Jo. Ruce uvolněný. Uvolněný ruce a prostě jenom takhle našlapuješ pata špička. Pata špička. Přesně tak. Pata. Sedm z 10. Yes. Tak, Takže celkový ohodnocení 7. 7,5. Yes, 7,5 z 10. Takže 7 Adamů z 10. 7,5 a dobrý. 7,5 Adamů z 10. Tak, Jsou rovinky. teď jsou rovinky, to půjdeš se mnou. Bere se to za tuhle. No, Jako spray. jako spray. Prostě a vemeš to takhle. Jo? Nejlépe by to bylo takhle oba prsty. Takhle. No přesně jakože je spray takový. Takže takhle. Ukaž? Takhle. Přesně tak. No takhle, no. Přesně. Takhle, když pojedeš takhle, Ruka narovnaná. budeš stát na zadní noze. No. Budeš mít ještě takhle. Tam kde No je dobrý, prostě já to rameno. vím. A to půjdeš dozadu, zakloníš se Já to míchám do země. a uděláš. Vole. Ale pak to tam jakoby i protočíš, jo? No to, takže jak ty to učil mírat, jako sám bez ukázky. Jako spray, no.
Nohy máš špatně. Tak, Nohy dál od sebe. Tak, už je takhle ruku narovnej. Tak, a můžeš. Jsi zbouchl, co? Jo. Jsme si pro ně připravili poslední disciplínu a to jsou překážky. Jo. To nedám. Dělej! Pojď! Yes! Pojď ještě jednou. To dáš, brácho. Ty on kluše, kámo. Tomu nevěřím. A když tak jakoby jde se takhle, jo. Jakoby, že jdeš takhle a takhle, když vstřepeš. A to je jedno teďkon. Rád, jsem to dal. Pojď ještě jednou, kámo. Fotbalista, vole. Hrál jsem fotbal. Kamera byl kamera. Dobrý. Tohle máme už po tréninku a právě teď jdeme teda výklus, který je důležitý teda po sportovním výkonu a dáme to jakoby v lepším tempu, aby to tam udechal. Můžem? Kámo. Tempíčko? On má lepší než rozkus. Cože? Pojď si na ně. On má tempo v rozkusu 4.08, to ostříte. Což to? 4.08 a všem na začátku měl 4.30. 4.30. Byl bych si kebab. Já taky. Jsi rád, že jsi postoupil s námi trénink? To je zbytečný. Povídej. Takže jsem rád, ale zase mám od kluků hodně zkušeností, kde se mi určitě někde bude hodit a všechno. Jo, myslíš si, že jsi dneska udělal něco dobrýho pro sebe? Myslím jo. Jo. Určitě. A myslíš, že bys to zvládl jakoby sám, třeba tohle, nebo k tomu potřebuješ nějakého trenéra? Jako? Tak jako když budu vědět, co mám dělat, tak určitě sám. No každopádně trénink byl dobrý.